Dobrý večer, dámy a pánové. Naši posluchači nejvíce hlasovali pro písničku, která to u svého rozhlasového narození neměla příliš jednoduché. Možná i kvůli svému obsahu. I přesto je Rádio Impuls začalo hrát jako první a dodnes ji hrajeme jako jedno z mála rádií velmi, velmi často a pravidelně. Těší se totiž stále velké oblibě našich posluchačů, možná ne tak oblibě našich politiků. Dámy a pánové, nejoblíbenější písnička posluchačů Rádia Impuls, Pánu Bohu do oken, Tomáše Kluse. Nechal jsi nás se napálit, za co, Pane Bože, za co, za 4 roky. Gratuluju a děkuju. Za co, Pane Bože, za co, chceš, abychom trpěli. Nutno ještě říct k tomu všemu, hledám nové nešťastný řešení v extrému. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuju. Já bych chtěl říct, že děkuju. A to proto, že to myslím upřímně. Je mi neskutečnou ctí, že jsem hraný a děkuju všem, kterým jsem se neobehrál a že mi poslali ten hlas. Díky němu jsem teďkom tady a díky němu se mi ten můj chvěje. Ono se stalo to, že já jsem tu píseň napsal už před několika lety a přesně před rokem jsem ji tady s kumpánem Jiřím Kučerovským zaspíval. A stala se taková zvláštní věc, že jsme se prakticky přes noc stali takovými zvláštními pseudohrdiny podivné doby. A já bych jenom rád řekl, že naše doba je dobrá a stačí si to uvědomit, že naše doba nepotřebuje hrdiny, kteří by označovali někoho za něco. A že pokud člověk se pídí po nějaké změně a prahne po revoluci, nechť začne zde a následně zde. Děkuji velmi.